V dnešním pohledu do minulosti československé armády se podíváme do listopadu roku 1943, kdy došlo k osvobození Kyjeva, kterého se zúčastnila první samostatná československá brigáda pod velením plukovníka Ludvíka Svobody. Akce československé brigády v Kyjevě v síle asi 3,5 tisíce mužů je zajímavá dvěma věcma. Za prvé je to zásadní účast při osvobození evropské metropole. A ta druhá symbolika spočívá v tom, že v srpnu 1914 se v Kyjevě rodí v podobě české družiny prapočátek československých legií, takže ta symbolika 1914-1943 jsou velice zajímavé spojité nádoby. Jádro československé brigády tvořili na jedné straně bojovníci od Sokolova, kteří se zúčastnili těžkých bojů Sokolov v březnu 1943 a doplňovali je ve velkém Rusíni z tehdejší podkarpatské Rusy, kteří byli vězněni ve stalinských gulazích a kteří prostě umožnili rozšíření té jednotky na brigádu. Právě československá brigáda, která útočila na hlavním směru útoku na Kyjev, tak byla mezi prvními, ne-li první v Kyjevě, a právě centrem města se probila až k Dněpru a měla teda skutečně zásadní podíl na osvobození města, což se dost často v Rusku i na Ukrajině opomíjelo. Rozhodující podíl na úspěchu československé brigády v Kyjevě měli především příslušníci tankového praporu. A to ocenila i sovětská strana do té míry, že Richard Tesařík, Josef Buršík, tankisté a velitel automatčíku Antonín Sochor, který k ním patřil, byli vyznamenáni prestižním sovětským vyznamenáním Zlatou hvězdou hrdiny Sovětského svazu. U nás panuje představa, že drtivá většina vojáků československých na východní frontě měla blízko ke komunistům, což je nepravda, protože tajná komunistická organizace měla 4-5% z celého stavu jednotky, ale byla tak aktivní, využívala právě orgány NKVD a podobně a tu jednotku postupně z ní těžce profízlovala, tak jakékoliv nekomunistické názory se potom sčítaly negativně po válce těmto lidem. Takže osudy těch vojáků na východní frontě nebyly nijak růžové. Tady je vidět, že součástí výstroje našich vojáků byly britské uniformy, britské přilby, sovětská výzbroj. Ty britské uniformy, jejich původ spočíval v tom, že polské jednotky v Buzuluku měly velký sklad britských uniform, ale rozhodli se, že nebudou na straně Sovětského svazu, odešli do Iránu, takže na Čechoslováky zbylo dost výstroje. Úspěch československé brigády u Kyjeva má jako jakákoliv historická událost své pozitiva a své negativa. Ty pozitiva spočívají v tom, že boj té brigády zvýšil prestiž československé exilové vlády a umožnil na východní frontě tvorbu dalších jednotek. Negativa jsou ta, že v té složitých podmínkách stalinského režimu jsme sice bojovali proti nenáviděnému nepříteli v rámci široké protihitlerovské koalice, ale tento spojenec, myslím tím Sovětský svaz, nás nepovažoval v pravém slova smyslu za spojence, ale za svoji budoucí válečnou kořist. 6. listopadu 1943 českoslovenští vojáci jako první dosáhli centra Kyjeva a v 7 hodin břehu Dněpru. Kyjev byl osvobozen. Ztráty československých vojáků, 30 mrtvých, 80 zraněných, 4 pohřešovaní. Českoslovenští vojáci při osvobozování Kyjeva prokázali vynikající výcvik a dobrou úroveň vedení boje.